Česká herečka Jirina Bohdalová v relácii Prostor X prehovorila o politike, stave krajiny, kariére a nedávnych 90. narodeninách. Celý svet je nemocnej. Nejsme nemocní jenom my. Svět je nemocnej a naše malá zemička taky. Když máme několik pohlaví, když máme mýtu, když máme já nevím co, vždyť je to príšerný, vždyť je to proti zdravému rozumu, hovorí herečka, ktorá si servítky predústa pred moderátorom, ktorý jednoducho nechápal, o čom hovorí, povedala doslova všetko. Vypočujte si to. Máme jedinou, jak ja říkám, výhodu, že to není jenom o nás, ten svět. Hmm. Že je celý svět nemocný. Že nejsme nemocní jenom my. Vracíme se k tomu covidu. Ne ke covidu. Obecně. Celkově. Hmm. Svět je nemocný. A naše malá zemička taky. Když máme několik pohlaví, když máme mýtů, když máme, já nevím co, teď je to příšerný, teď je to proti zdravému rozumu. Ježíš, já nevím, kde ty pohlaví mám. Jsi pod paždí, nebo jestli mě tatínek zapomněl udělat. Teď ty lidi mluví blbosti. To mě na tom straší. Mají jiný pohled na svět. Ale co to je? Ale trošku magor, trošku blbci. Tak ano. Mě ukažte ty pohlaví. Já vám je ukazovat nebudu, já jenom... Ne, to nemyslím to vaše. Mají možná právo si myslet, co chtějí, nebo ne? Nemají. Protože to hlásají. Jak si to myslej pro sebe, ale ať to nevykřikujou tyhle pitomosti. Takže byste chtěla, aby tohle... Nemají co dělat. Daří se jim moc dobře. Za nic. Hmm. Takže tohle by se mohlo trochu změnit, podle vás. To by se mělo změnit. Něco za něco. Dáš ty něco, tadyhle budeme mít všichni, tak do toho přispěj, pak si z toho vem. Ale ne, aby tam někdo přispíval a tam ty, který ne, z toho brali taky. Hmm. To nejde. Teda jde, jak vidím. Trochu vylečit svět. Trošku vylečit svět. Tak a co to podaří? Nemyslet na blbosti. Teď to je blbost. Hmm. To je opravdu... Já si myslím, že nemají mozek. A nebo to dělají na schvál. Kam až vydržíme. Hmm. Tak uvidíme, jak to dopadne. Děkuji moc za rozhovor. Ahoj, na schvál. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.